Morko, to je hluboko. Ahoj, Kešadova, potom si tam zajete, Tohle mi posraný příběh, jo. To nechápu, proč jsi tak daleko. Já si prostě všechno první a poslední, to zpátky jsem ho otáhli. Každý úsměv, každý obyvoký, každá noc stále já s sebou všechno bylo jako, všechno si hrála. Můj život se změní, že kvůli tomu. Já myslím, že mi jde opravdu budeš, ale hrále si to. Pauza tam bylo. To dej další písničku. Jaký písnička? Jeden mašinka třeba. Jeden mašinka. Za ním Skolík. Dělá si A to udělala kolík. Hey, Eminem. Right now, what do you have, baby? Rendo. You already did? Ich heute wanna blow it this kind. Kvalita. Kvalita nade všem. Jo, začíná 50. Jo. Požívejte. Winter Flash means Omlouvám se, co ty pasta to varu. smog. Yeah. Smoky drinks and To je Julia. prostě bezúspěch, máš trochu brácho. Jo, ty Bělásku. Polknu encyklopedii, ne? Všichni Bělásy jsou zvolení kreténi, jenom my banánci jsme nejlepší kreténi. Zorný z geta. Pič.